Italský ministr vnitra Matteo Salvini stále hájí své rozhodnutí nepustit do země migranty z lodě Diciotti, která kotví už třetí den na Sicílii. Zůstanou na lodi, dokud Itálie nedostane slib, že si je rozdělí země Evropské unie. Cituji, Itálie už nebude uprchlickým táborem Evropy, mým cílem je australský přístup. Pravil Salvini, který uvedl, že všichni přicházejí do Evropy ilegálně a že jen plní svůj předvolební slib snížit migraci a zajistit bezpečnost. Na žádost prokurátora, který vyšetřuje nezákonné držení 177 lidí na palubě proti neznámému pachateli, se ale z lodi v noci na dnešek smělo vylodit na pevninu alespoň 29 dětí bez doprovodu. A naším dalším hostem je teď Tomáš Jungwirth, analytik výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Zdravím vás, přeji dobrý den. Dobré odpoledne. Pane Jungwirthe, víte, jak to aktuálně vypadá s dospělými lidmi na lodi Diciotti poté, co v noci směli na pevninu vystoupit alespoň ty bezprizorné děti? Žádné informace o tom, že by ti dospělí měli umožněno opustit loď a vlastně italský ministr vnitra v tomto dosud je velmi kategorický, takže já předpokládám, že aspoň pro tuto chvíli tedy zůstane u těch nezletilých bez doprovodu a Itálie vlastně toto využívá jako nějaký politický tlak na další evropské státy, aby podobně jako v těch předchozích případech, tak se přihlásili a ty žadatelé o azyl si nějakým způsobem přerozdělili. Zmínil jste politický tlak, použil byste tak jako někteří Salviniho kritici v Itálii třeba i slovo rukojmí? Tak to je samozřejmě silný pojem, úplně bych asi neměl tendenci použít tento pojem bez dalšího. Myslím si, že Salvini už ostatně delší dobu drží konzistentní linii, která samozřejmě si zasluhuje svoji kritiku, protože ti lidé pakliže byli zadrženi plavidlem, které potom připlulo do italského přístavu jako do prvního bezpečného přístavu, tak by měli mít možnost se dostat na pevninu a tak to je vlastně koncipováno námořní právo, ale zároveň vlastně on jenom dělá to, o čem už mluvil delší dobu, ale samozřejmě to staví nejenom Itálii, ale i další členské státy pod velký tlak v tom smyslu, že zkrátka neexistuje nějaká konzistentní vůle vlastně ty lidi přebírat na nějaké systematické bázi, řeší se to vždycky jenom ad hoc a ukazuje se samozřejmě, že tento přístup bude mít svoje limity. Navážu na vás. Jaká je z vašeho pohledu šance teď v tomto případě, že některé z evropských zemí kývnou na přijetí těchto migrantů a patrně žadatelů o evropský azyl? Že se tedy, řekněme, zopakuje scénář, který se nedávno podařil Maltě s lodí Aquarius? Já myslím, že ta šance nepochybně je a ta šance je už proto, že například Německo má eminentní zájem na tom, aby s Itálií vyjednalo dohodu, na základě které by mohlo do Itálie nějakým způsobem operativně vracet žadatele o azyl neúspěšné, kteří tam přišli z Itálie, to znamená ty takzvané dublinské případy. Toto už i vlastně Angela Merkel podobně vyjednala se Španělskem, snaží se s Řeckem, s dalšími zeměmi. Takže to je vlastně určitý zájem Německa, které samozřejmě v tomto hraje velkou roli a proto by mohlo i v tomto případě jakoby ustoupit a dobrovolně ty lidi přijmout. Obdobně také i Španělsko vlastně mělo v posledních týdnech otevřenější přístup. Na druhou stranu tam si myslím, že zkrátka politicky se to stane opět složitějším i v tom kontextu těch nelegálních přechodů hranice v severní Africe do těch španělských enkláv. Takže šance určitě je, ale nevidím to jako systémové řešení. Je to všechno jenom reakce. No, mluvčí Tove Ernstová včera oznámila, že Evropská komise hledá už od neděle řešení ve spojení s členskými státy. Několik jste jich vyjmenoval na čele s Německem a Ernstová za nejdůležitější humanitární imperativ označila pokračování v práci, aby se ti lidé mohli vylodit co nejdříve. Dá se aspoň odhadem říci, jak dlouho to může trvat, jak dlouho tam ještě mohou být?
No já doufám, že to nebude více než několik dní maximálně, protože těžko si dovedu představit, že ti lidé potom budou drženi na té lodi skutečně týdny, měsíce a jenom doplňovány zásoby. To nejenom je pro mě lidsky velmi složitě představitelné, ale skutečně si myslím, že tam to naráží na nějaké ty limity toho stávajícího právního rámce. Ale, a pardon, jenom to... ten stávající právní rámec tedy je na straně, ano, ten na straně říká, čí? Ten říká tak, ten říká to, že pakliže jsou lidé jaksi v nouzi nalodění v mezinárodních vodách, tak potom ta loď má připlout do nejbližšího takzvaného bezpečného přístavu a tam ti lidé mají být vyloděni. Samozřejmě tady je debata o tom, jestli by to mohla být třeba Libye nebo další severoafrické země a v tomto smyslu samozřejmě ty humanitární aktéři, kteří tam působí, tak říkají, že rozhodně Libye za bezpečný přístav označit nelze, protože těm lidem tam hrozí újma. Takže to, že by měli mít možnost a právo vystoupit a požádat o azyl, to je nepochybné. Otázka je, jestli prostě existuje nějaká možnost nějakých zrychlených procedur. Jedná se teďka i o těch vyloďovacích centrech v Severní Africe a nějaké systematizaci v těch evropských zemích, ale zatím jsme se neposunuli do fáze té implementace. Takže bohužel tam jsme prostě o krok pozadu. Mimochodem ve věci došlo k roztržce mezi Salvinim a spisovatelem Robertem Savianem. Ten mimo jiné napsal, že cituji, zbabila Evropa mlčí a v Bruselu se spí. Ale když na vás navážu, tak podle agentury ANSA, kterou citují další agentury a média, je v běhu obvinění z nezákonného držení až 177 osob na palubě té zmíněné lodi Diciotti u sicilského břehu, ačkoliv nyní už je jich tedy o něco méně, o ty děti. Vyšetřování se vede proti neznámému pachateli, ale ministr Matteo Salvini už se ozval, že z tohoto vyšetřování, ba ani ze soudu, nemá obavy. Nemusí je mít? Jeho politické rozhodnutí, řekl byste, by obstálo před italskými soudy jakožto politické rozhodnutí? To nedokážu do důsledku posoudit, asi předvídat, jak rozhodnou italské soudy. Myslím si, že ale i v případě, že by byl za to italskými soudy v nějakém hypotetickém případě odsouzen, takže by to neznamenalo, že zároveň z těch svých pozic ustoupí, protože on prostě na nich tu svoji kariéru staví, ale zároveň to znamená vlastně zásadní přehodnocování norem, jednak azylového a druhá i toho námořního práva, které jsme tady měli desítky, některé i možná stovky let. A zkrátka je to hra s velmi nepředvídatelným koncem, kde se obávám, že může dojít prostě k výraznému snížení ochrany pro lidi, kteří se nacházejí v podobných situacích, jako právě ti žadatelé o azyl na tom Volném moři. Dodává Tomáš Jungwirth, analytik výzkumného centra AMO, tedy Asociace pro mezinárodní otázky. Moc vám děkuji za rozhovor a za vysvětlení. Naslyšenou. Díky za pozvání, naslyšenou.